a minulý rok jsme to trošku resuscitovali, takže... A jsme moc rádi, že teda si můžeme takhle občas zahrát, jsme taková narozeninová kapela. A vlastně naše písničky jsou vlastně, když to tak řekneme, buď jsou, no volá se asi jedna, o smrti, o strašidle, o depresích, takže my nejsme úplně asi veselí, ale nějak se o to aspoň snažíme. V dnešní době to zapadne. Jo, jo, jo. Je to špatný věc, jim to špatně dopadlo. Píče. Klíče. Zapadli, máme svůj ten obyvá, malý jen.